Krishna. Všechna sláva všem oddaným, kteří se zúčastnili transcendentálního Prabhupada maratónu. Kým? Jai! Ano, to je esence, to je podstata celého maratónu. Oddaní se snaží potěšit šlu Prabhupádu a šla Prabhupád potom inspiruje druhé, aby se snažili oslavovat Sankirtana Dana. To je vzájemné spolupráce, ale soutěžení mezi Krišnou, Čaitanou Mahaprabhuem a mezi oddanými, kteří se ho snaží potěšit. Sankirtanodaní nebo oddaní, kteří rozdávají knížky, tak se snaží potěšit Čaitanu Mahaprabhu a Šli Prabhupádu. A tam to nekončí, není to jednostranné. To je právě to úžasné na Krišna vědomí, že Krišna vědomí není jenom jednostranná záležitost. Bůh je někde daleko, Bůh někde sedí ve svrchovaném svém sídle a trestá a občas také odmění, ale většinou trestá tady ty hříšníky, podmíněné duše tady dole. A oni se snaží ho potěšit, aby ten trest byl co nejmenší nebo vůbec žádný. Takhle to možná funguje někde v představách nějakých náboženských kazatelů a zakladatelů nějakých světských náboženství, ale skutečné transcendentální náboženství, neboli Sanatana Dharma, je transcendentální výměna mezi Krišnou a mezi jeho oddanými, mezi jeho nedělnými součástmi. To je, o tom je celý Prabhupádův maraton. Prabhupádův maraton je úplně na tento principu založený. Že Prabhupádův maraton je na tomto principu založený. Že to není vůbec jednostranná záležitost, ale je to neuvěřitelná soutěž transcendentální v oslavování a opěvování nejvyššího pána, v oslavování a opěvování sankirtan oddaných a těch oddaných, který se snaží během maratonu rozdávat knížky a potěšit nejvyššího pána. A to je to, co mě velice zaujalo už od začátku. Krišna vědomí, že v tomto transcendentálním hnutí je něco, co se úplně liší od všech ostatních skupin, společností nebo jakékoliv hmotné aktivity, kterou jsem do té doby zažil. Že je to čistě transcendentální soutěž oslavování Krišny a oslavování jeho oddaných. A bez této soutěže by tomu něco chybilo. Chybila by tam ta rása. Existuje takzvaná tatva, neboli pravda, o nejvyšší osobnosti božství a také o identitě živé bytosti. Ale ta tatva musí být vždy doplněna rasou, neboli chutí, náladou vztahu individuální živé bytosti a nejvyššího pána. A to vyjadřování té rasy, té nálady, toho skutečného vztahu, lásky plného vztahu, to je princip sankirtanu. Sankirtan je skutečně založený na principu ochoty a touhy oslavovat nejvyššího pána. Hare Krishna. A jelikož tady ta soutěž je nekonečná, tak proto neustále se scházíme, neustále organizujeme tyto úžasné festivaly. Protože za normálních okolností stačí zorganizovat jeden festival kdysi, kdesi a od té doby už to nemá smysl dál dělat. Proč? Protože to už jsme udělali, to už máme odškrtnuté a tím to skončilo. Ale jelikož ta nálada výměny vztahu mezi Krišnou a jeho oddanými je věčná, a nejenom věčná, ale také nikdy nekončící, to znamená všechny věčně se expandující Ananda Maya Bhyasat, tak proto tady ty festivaly se organizují neustále, každoročně a co nejvíce, aby
ta skutečná blaženost ze vztahu odaného ke Kršnovi se neustále zvyšovala. To je velice jednoduchý princip, který mě tak přitáhl ke Kršna vědomí. Že je zde výměna, že je zde výměna vztahu mezi Kršnou, mezi jeho odanými a vzájemně mezi odanými. Něco, co jsem do té doby si myslel, že znám. Znám výměna vztahu mezi mnou a šéfem, nebo vedoucím nějakým, alebo mezi mnou a mezi takzvanými kamarády. A myslel jsem si, jo, to je ono, to je dostačující, takhle to má být, takhle je to správné a to je něco, s čím já budu žít a co mě bude naplňovat. A když jsem potom se seznámil s hnutím pro vědomí Krišny, a nejenom s ním, ale potom jsem mohl vykonávat sankirtanovou službu, tak jsem začal zjišťovat, že je tam neuvěřitelný rozdíl mezi těmi vztahy, které jsem zažíval předtím a mezi těmi vztahy, které najednou začínám zažívat na základě snahy sloužit, potěšit Kršnu a opětování Kršny vůči mě. A jestliže chce někdo skutečně zažívat tady tu výměnu a nejenom jakoby filozoficky to chápat, jo, Kršna je tam, já jsem tady, já jsem jeho větší služebník a on mi žehná a proto tady můžu tady to dělat. Ale skutečně výměna toho vztahu mezi Kršnou, mezi Chaitanyou Mahaprabhuem a mezi tou individuální duší, tím odaným, tím sankirtan odaným, nebo tím odaným, tak je nejlepší nebo nejúčinnější způsob je skutečně jít na sankirtan, jít rozdávat knížky. Že tam je to nejmarkantnější, tam je to nejmocnější. Všemožné nálady, které jsou popsané v Nektaru odanosti, Šrila Prabhupáda vysvětluje o 5 základních a o 7 vedlejších stazích. Já jsem přesvědčený, alespoň já jsem to zažil, že jednou jsem skutečně analyzoval, řekněme, svůj týden na maratonu a zjistil jsem, že jsem tam zažil všech 12 tras. Samozřejmě v nepatrné míře, oproti tomu, co je popisováno v šástře, v písmech, ale opravdu všech 12 tras jsem tam zažil. Od neutrální, když jsem ráno vystoupil a byl jsem skutečně úplně vystoupil jsem zvenu a byl jsem úplně neutrální. Hlavně poraním prasádami. Úplně neutrální jsem byl. A? To znamená, že to bylo takový Kršna spacák. Já ti nevím, co si mám vybrat. Opravdu jsem byl velice neutrální. A potom se to začalo rozvíjet. Hej, ty máš tady sloužit. A? Až do té míry, že se tam skutečně Kršna se stával přítelem. Skutečně přítelem na té ulici. A Kršna se o mě staral jako rodič o své dítě. Až do té míry, že opravdu někdy se mohlo říct Kršno, já tě miluju. Opravdu takové stavy existovaly. A potom jsou tady další rásy, těch 7 vedlejších, o kterých se tolik nehovoří, ale které se tam také manifestují. No? Třeba horor. Určitě někdo z vás zažil nějaký horor na sankirtanu. Definitivně při rozdávání knížek. Nebo ten pocit toho válečníka, toho rytíře, ta rytířskost. No? Jaký další ještě rásy jsou vedlejší? Ten humor, ne? Humor. Tak toho je tam hodně. Hlavně jsem ho zažil namířený na mě, ten humor. Ne, že já bych vytvářel humor, ale hlavně, že si někdo ze mě dělá ten humor. To jsem tam zažil hodně. Jaký další ještě rásy? Údiv. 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 Ano, to když si vzali lidi knížky, to byl údiv. To je největší údiv. A většinou to hlavně bylo,
Když třeba půl hodiny nic, hodinu nic, co hodinu nic, půl dne nic, tři čtvrtě dne nic. A potom najednou si někdo měl, to je údiv, wow. Tady ještě někdo jde ochoten si vzít knížku. Já myslel, že tady už nikdo v tomto městě, v této vesnici si knížku nemůže vzít. Údiv. Takže všechny tady ty rásy, o kterých čteme v šástře, tak ty jsou perfektně dosažitelné na sankirtanu při rozdávání knih. A to je něco, co přitahuje odaného k této službě. Ale abych pravdu řekl, tak tohle to nebyl hlavní námět, o kterém jsem chtěl hovořit, nebo o kterém jsem přemýšlel, protože včera nebo předevčírem sankirtan pravdu mě požádal, abych se tady podělil s odanými o pár myšlenek ohledně sankirtanu, rozdávání knih. Definitivně to nebude povídání takové to ohnivé, jdeme na ulici, musíme na ulici. A ten čas už mi vypršel. Pokorně musím přiznat, že takovouhle náladu už nemám. Takovou tu, jo, v první linii musím tam být a tak dál a všechno překonávat. Takovéhle přednášky teďka patří tady ostatním sankirtanodaným, kteří v současnosti rozdávají naplno knížky, jsou každý den na ulici a snaží se skutečně potěšit Prabhupádu a Krišnu svým úsilím. Takže oni mají to právo dávat takové přednášky a prezentace o tom, jak se musíme odevzdat na sankirtanu, jak musíme dát to nejlepší ze sebe, jakým způsobem skutečně musíme se odhodlat a pokořit mysl, smysly a jít tam a každý den. Já si to nemůžu dovolit říct, poněvadž to nedělám. To není moje úroveň, to není moje postavení v tuhletu chvíli. Ale přemýšlel jsem nad jinou věcí. V 90. letech, když jsem poprvé navštěvoval svatý dhám Vrindáván, Mayapur, tak speciálně ve Vrindávanu mě tenkrát zaujala jedna taková věc. Bylo to ve vztahu k těm obchodníkům, kteří se tam nacházejí, všude možně mají svoje stánky, mají svoje obchody. A mě tenkrát zaujala jedna věc, kterou jsem tady na západě neviděl. Já jsem přišel k nějakému obchodu a najednou ke mně vyběhnul malý chlapec, 6, 7, 8, 9, 10 let, různého věku. A hnedka říkal, pojď ke mně, pojď do mýho obchodu. Pojď do mýho obchodu. Tenkrát jsem tomu nechápal, nerozuměl, říkal jsem si, do mýho obchodu? 6-letej, 7-letej kluk, majitel obchodu? To mi nějak nehraje, tady něco nehraje. Ale ten kluk byl tak odhodlaný, tak rozhodnutý, že mi říkal, ne, pojď do mýho obchodu, já ti něco ukážu, mám tady úžasně zajímavé věci, co by se ti hodily. A tak jen tak z legrace, opravdu jsem to nebral vážně, jsem si říkal z legrace, dobře, tak, jak jsem říkal, skočím mu na špek. Skočím mu jakoby na špek a půjdu dovnitř a potom se mu vysměju, protože stejně mi nemůže nic ukázat. Co on může vlastnit, jak on může být majitel nějakého obchodu. Tak jsem šel s ním dovnitř a on to byl opravdu velice dobře vybavený obchod se vším možným zbožím, látky nebo oblečení, všechno možné. To nebyl jenom jeden kluk, to bylo několik kluků na různých místech, který mě takhle zvali. Mě pozvali dovnitř, tak jsem se tam sednul, což je tradice, ne že se tam postavíte do fronty jako tady v supermarketu, ale přijdete, on ti ukáže místo, ty si sedneš a ty si jenom říkáš, co chceš a oni tě obletujou, přinášej, choděj, nosej, zase vyměňujou. Tohle to je skutečně standard obchodování v Indii. Ne jako tady jsme zvyklí, že se musíme tlačit ve frontách. Tam se velice pěkně o tebe postarají. Proč? Protože mají kulturu. A tady ten kluk okamžitě mě tam posadil a hnedka si mě zeptal, chceš něco k pití? Můžu ti něco nabídnout. Dokonce šel až tak daleko, že říkal, můj otec dneska obětoval šalagrámovi,
úžasnou bhogu, tak Mahaprasadam. Tak to jsem nemohl odmítnout, že jo, i když okamžitě ve mně, no kdo ví, jaký oni mají ten standard, já si nejsem moc jistý, to víš, mi v ISKCONu a tak dál. A jsem byl úplně novej ve Vrindavanu, takže jsem to nechápal, že Brijbasis, obyvatelé Vrindavanu jsou daleko, daleko, prostě jsou přirozeně Kršna si vědomí, jak šla Prabhupád o tom hovoří. Takže jsem přijal Mahaprasadam a potom začal obchod. Tak mi začal nabízet a tohleto a tamhleto. A já jsem byl úplně překvapen. Říkal jsem si, OK, ale teďka přijdeme do bodu, kolik to stojí. A to on určitě nebude vědět. A on si jenom tak tady hraje s látkama, s oblečením, ale ve skutečnosti někdo jiný musí přijít, aby po mně chtěl peníze a také by, aby mi vysvětlil, kolik to stojí. Tak jsem pořád čekal a ono nic. A říkal, OK, co kdybych si vzal tady to, tady to, tady to. On okamžitě bez váhání vypálil 200 rupíz, 150 rupíz a 70 rupíz. A hnedka taky věděl, kolik to je dohromady. Já jsem tam lovil kalkulačku v kapse. On okamžitě říkal, ani to nepočítej. A? Okamžitě věděl. A tenkrát jsem se dozvěděl, poněvadž jsem byl docela novej, tak jsem se dozvěděl, že Indie znamená, jak se to říká, smlouvání, bargaining, smlouvání. Tak jsem to zkusil, ale zkusil jsem to jako absolutní amatér. A nešlo by možná třeba, a on hnedka prostě se chytil a říkal, nešlo by. Nešlo by. A nešlo by. Nešlo by. Ale nejenom, že mi řekl, nešlo by, okamžitě mi dal 10 argumentů, proč mi nemůže slevit. Doprava, jak se říká, odvodnění, vysušení, odbahnění a tak dál se tady říká taková jakoby fráze. To znamená, je to moc drahá doprava, nesehnali jsme to, pracovníci naši, zdražila se mouka, rýže, prostě nejrůznější argumenty mi okamžitě dal, proč mi nemůže dát slevu. No a já jsem na to neměl žádnou odpověď, já jsem neměl žádný argument, takže jsem to musel přijmout. Samozřejmě potom po letech jsem se naučil trošku líp argumentovat, takže občas nějaká ta sleva byla, ale skutečně smlouvat s nima bylo téměř nemožné. Ale to není směr, kterým jsem se chtěl vydat ve svém vyprávění. Jsme v obchodě, kde kluk, pětiletý kluk, vám nabízí zboží, je majitel obchodu, alespoň se tak tváří a vystupuje. A teďka mě začalo vrtat hlavou, jak je to možné? Proč? Proč se to tak děje? Proč se to děje, že ten kluk úplně spontánně a přirozeně se považuje za majitele obchodu, když není ve skutečnosti, a nabízí mi něco a je úplný expert, nebo alespoň dostatečný expert v tom, aby mi všechno ukázal a aby mě navnadil, abych si to koupil. Proč takový pětiletý kluk? A potom jsem potkal jeho otce. A jsem se ho ptal, jsem říkal, ten váš kluk je dobrý obchodník, on chodil do nějaké školy, když přece mu je 5, 6, 7, 8 let, jak on mohl tohleto? On říkal, on je tady se mnou od malička. Od prvních kruhů, ještě ani nechodil. A už tady byl se mnou a už viděl, co dělám. Už viděl, jak se chovám, už viděl, jak mluvím s lidma, už viděl, jaký máme zboží, už také slyšel všechny ceny a postupně tím, jak se mnou dělal to, co jsem dělal já, tak se z něj vyvinul takový expert už v takovým mladým věku. Já jsem říkal, a to je tady takhle normální, protože já jsem do té doby tady jakoby na západě něco takového neznal, že by rodiče měli nějaké podnikání a jejich děti by to s nima přirozeně automaticky dělali a postupně se v tom rozvinuli. Já jsem to neznal. Pro mě to bylo úplně něco nového, něco neuvěřitelného, ale zároveň velice přitažlivého. A on mi říkal, ano, to je úplně normální tady. Tomu se říká family business. Tomu se říká rodinný podnikání. A po letech potom jsem zjistil, že nějací ekonomové zjistili, že nejúspěšnější business na světě
nebo nejúspěšnější podnikání na světě je rodinné podnikání. To znamená family business. A potom jsem se dostal k velice zajímavému prohlášení Šily Prabhupády. Šila Prabhupád jasně říká, že rozdávání knih je our family business. To je naše rodinné podnikání, to je náš rodinný business. A když jsem to četl, najednou se mi to spojilo. A najednou jsem pochopil, co znamená rozdávání knih v ISKCONu. Co znamená rozdávání knih v hnutí Hare Krishna. Co znamená to prohlášení Šily Prabhupády, že chce, aby se rozdávání knih stalo naším rodinným biznesem. A to je něco, co dává úplně jiný pohled na sankirtan, na rozdávání knih. Protože za normálních okolností, dokud jsem tady to nepochopil, tak jsem si říkal, OK, sankirtan odaný, a tenkrát se to taky v těch 90. letech na začátku hodně propagovalo, že sankirtan odaný jsou něco extra. Že jsou úplně výjimeční. Něco jako ještě další druh. 8 milionů 400 tisíc a jeden druh. Krishna zapomněl na ten jeden druh a tak prostě se učíme do dneška 8 milionů 400 tisíc, ale on tam ještě jeden druh a to jsou sankirtanodany. Takhle jsem se to učil a takhle jsem byl vzdělávaný od začátku. Ale když jsem právě se mi spojili tady ty všechny informace a moje zážitky a zkušenosti, tak jsem pochopil, co Šila Prabhupád myslel tím our family business. To znamená, že rozdávání knih je naším rodinným biznismem. Že všichni, celá rodina, a to jsem vlastně nedopověděl celý ten příběh, to nebylo jenom ten kluk, tam byla zaměstnaná celá rodina v tom obchodě. A velice zajímavým způsobem. Otec, v tu chvíli hlava rodiny, tak byl majitelem toho celého obchodu. Ale najednou jsem zjistil, že tam přišel nějaký ještě o dost starší člověk než on. A taky tam začal dělat věci. A já jsem se ptal, kdo je tohleto? On říkal, to je můj otec. Ten mě to všechno naučil. Ale otec už tu chvíli nebyl majitelem obchodu. Otec tu chvíli přenechal veškerou zodpovědnost a veškeré rozhodování na svým synovi, který mu předal ten biznis. A ten syn byl v tu chvíli zodpovědný za všechno. Ale ten otec nepřestal. Ten otec si neřekl, co já s tím mám co společného, to je jeho kšeft. To je jeho biznis, ať si to dělá, jak chce, a já s tím nemám nic společného. Ne, ten otec věděl, i přesto, že ten syn převzal ty otěže toho biznisu rodinného, tak stále je tady jeho otec, který ho to naučil, a proto právě neustále byl vděčný tomu otci a využíval jeho poznání, jeho zkušenosti z toho biznisu, který on ještě třeba neměl, ačkoliv byl už majitelem toho obchodu. A v tu chvíli tam byl otec a kdykoliv byl nějaký problém, tak hnedka se obrátil na otce. Hej, papa? Ha? Papa? Ha? A teďka otec, co potřebuješ? No, tahle je hedvábí, tady je bavlna, teďka jakým způsobem to jde dohromady, nebo něco. A otec hnedka věděl, že měl daleko víc zkušeností. A syn? Syn už byl taky velice zběhlý v různých udách. A najednou se tam sešly tři generace té rodiny v jednom biznisu. A když už otec nemohl, to jsem zažil třeba naproti Gangotrimu, vlastně de facto tady to poprvé jsem viděl u Gangotriho, kdy jeho syn Avdeš byl ještě maličký kluk, když jsem tam poprvé přijel do Vrindávanu. Tenkrát si tam hrál mezi látkama, mezi oblečením a tak dál. A jenom pozoroval občas tátu a občas taky začal napodobovat. Jo, tak taky jsem tam seděl s někým jeho otec mi to nabízel a teďka ten kluk přiběhl a myslel si, tak ještě mu nabídnu něco jiného, třeba si to taky vezme. A otec ho jenom pohladil po hlavě a šikovnej, i když třeba přinesl něco vůbec, co jsem nechtěl, nebo o čem jsme nediskutovali. Jo? A tyhle tím způsobem se učil. Jo? A potom, naproti Gangotrimu, tak tam je Ráz Bihári Lál, který prodává knihy a další různé parafinálie ohledně uctívání božstev a tak dál. A tam jsem zažil právě
jeho, jakožto malýho kluka, ještě v té době, jeho otce a jeho dědečka. A ten dědeček už sotva chodil. Ten dědeček už... Každý den ho museli přivízt do toho obchodu, ne že chodil sám, každý den ho přivezli, posadili ho za pokladnu a tam dědeček minimálně 3-4 hodiny seděl a vybíral jenom peníze. Už ani nedělal nic jiného. Dokonce ani nepočítal. Oni mu to vždycky spočítali. A on jenom vybral a vrátil zpátky. Ale byl součástí rodinného biznesu. A tohle to je přesně to, co jsem pochopil, jak funguje sankirtán, nebo jak by měl, nebo mohl fungovat sankirtán v rámci našeho hnutí. A potom jsem se dozvěděl, že vyšla úžasná knížka Our Family Business od Vaisheshiky Prabhu. Pokud můžu doporučit nejenom sankirtán odaným, ale všem odaným, prosím, přečtěte si. Jestli dneska ještě nejsme přesvědčeni úplně o rozdávání knížek a o tom, že to je činnost pro nás, pro všechny, přečtěte si prosím tu knížku, protože v té knížce je úplně logicky a úžasným způsobem představeno, co znamená rozdávání knih, že to není jenom utrpení v mrazu na ulici 8-12 hodin denně a očekávání 10 vozíků rozdaných za den nebo něco takového. Ale že to je skutečně, to je kultura. Z té knížky, kterou Vaisheshika Prabhu sestavil a napsal, tak z toho vyplývá jasné vysvětlení. A to je, že sankirtán není jedna ze služeb. Rozdávání knih není jedna ze služeb. Rozdávání knih je naše kultura. Jako různé národy mají svoji kulturu. V některých kulturách prostě třeba jejich oblíbenou činností je třeba usekávat hlavy svým někomu. Nebo něco prostě dělat. Jo? Velice zvláštní, úplně kolikrát nepochopitelný kulturní zvyky. A stejný pro materialisty nepochopitelný zvyk v hnutí Hare Krishna je rozdávání knih. To by měla být kultura. Proto se zde hovoří o sankirtanové kultuře. O kultuře sankirtanu, to znamená společného opěvování a společného šíření vědomí Krišny. Což je skrze rozdávání knih to nejlepší, jak nám Šila Prabhupád vysvětlil. Takže ten family business, to je to, co mě tak zaujalo a říkal jsem si, že pokud každý odaný pochopí, že rozdávání knih je náš family business, to znamená náš rodinný business, že to není jenom výsada nebo povinnost některých brahmačárínů, kteří nemají rodinu, nemají povinnosti, tak nemají co dělat, tak ať jdou na ulici, že? To je někdy takový pochopení, prostě nemají co dělat celý den, tak prostě tak ať jdou něco poctivou nějakou práci, že jo, dělat, tak ať jdou na ulici rozdávat knížky. My už tady máme dost poctivý práce, my už tady máme starost o děti, o manželku, o dům, o auto, o tolik věcí tady máme starost. My už tady tolik poctivý práce vykonáváme. A oni co? No, utřou chrám, to umejou si misky po snídání, po obědě, možná, že si vyperou a ještě něco, co by mohli brahmačáryni dělat. Už toho moc není, co toho dělají. Takže ven s nima. Na ulici s nima. A potom okolo toho uděláme celou filozofii. Mandiramam, Margagamam, že jo, ať jdou všichni z templu ven, ať všichni výjdou ven z templu ven, ať výjdou na ulici. To znáš tady ten? Ano. To je vytvořená mantra. Protože původní mantra je Tamasi Ma Jyotirgama. Vidí z temnoty, vidí ven na světlo. Tam jsou tři. Co? Že jsou tam tři, vlastně. Tamasi Ma Jyotirgama, Asatoma Satogama a Amrityo Ma Amrita Gamaha. Ano, přesně tak.
A Sankirtan Odani v 90. letech k tomu přidali ještě čtvrtou část té mantry, a to je Mandira Ma Marga Gama. Ne? To znamená Mandir, chrám, a Marga na ulici. To znamená vyjdi z chrámu nebo vyskoč, vyleď jakýmkoliv způsobem prostě ať na ulici. To bylo velice mocná mantra, kterou jsme používali mezi sebou. A bohužel se to ale směrovalo jenom na ty brahmačáris, který nemají co dělat a který jdou na tu ulici, ať jsou nějak užiteční. Ale ve skutečnosti ta sankirtanová kultura, to je něco, co nám dal Šila Prabhupád pro všechny. Nejenom pro to, protože Šila Prabhupád v jednom jeho prohlášení říkal, že každý odaný Hare Krishna Vajasaki Prabhu, každý odaný, který přijde do tohoto hnutí, tak by se měl v co nejkratší době naučit rozdávat knížky a jít ven rozdávat. To Šila Prabhupád říkal a napsal to některým svým starším žákům, kteří měli vedení chrámů nebo nějakých center. Říkal, všichni nově příchozí jsou nejdřív na ulici, aby šli, aby se naučili rozdávat knížky a kázat. Takže to je to, co jsem zjistil v Indii, jak to funguje, ten family business. Od mrňavého věku, od raného věku, už se učejí, jak obchodovat. Ne, až jim bude 15, do 15, ať si dělají, co chtějí. A teprve v 15 potom půjdou na střední školu a potom začnou přemýšlet, co by mohli v životě dělat. Ne, oni ví už ve svých 3-5 letech, oni už ví, co je čeká. Oni už ví, ale nejsou do toho nucený. To není, že by do toho byli nucený, ale tou přirozenou společností. No? Tou společností, kterou mají neustále a velice kvalitním vedením taky. Kvalitní vedení, náklonost, laskavost a dobrý příklad. To je to, co z nich udělá potom velice dobré obchodníky. Protože dostanou všechny možné kvalifikace a možnosti, aby byli kvalifikovaní obchodníci, oni potom až dorostou. A to je přesně to, o co šlo člověk Prabhupádovi. Aby celá kultura tohoto hnutí, tak předně si musíme uvědomit, že Šila Prabhupád založil kazatelské hnutí. Šila Prabhupád nezaložil jenom nějakou náboženskou společnost, která se bude setkávat jednou za týden v neděli v kostele nebo něco takového. A Šila Prabhupád založil skutečně sankirtanové kazatelské hnutí. A kázání neznamená, nebo alespoň jsem to tak nepochopil, jednou za týden v neděli. A potom přes týden nic a potom zase budeme kázat v neděli. Když náhodou někdo novej přijde. Ale jenom náhodou. A? Takže ne. Že tady to je kazatelské sankirtanové hnutí. A jelikož to kazatelské sankirtanové hnutí je založené na principu family business, takže každý z odaných nebo každý z odaných nebo osob, kteří se cítí být součástí tohoto hnutí. A někdo může jenom oceňovat z dálky tady to hnutí. To není špatný. A někdo si mu říká, OK, mně se to líbí, co dělají, fajn, já to oceňuju a tak dál, ale mě do toho netajíte. Mě do toho netajíte. Přesně tak. Jo? A takový lidi jsem taky potkal a dokonce i oddané do určité míry takové taky znám. Kteří rádi zpívají Hare Krishna, alespoň to říkají. Čtou knížky Šily Prabhupády, jakým způsobem nevím. Ale společnost odaných zatím pro ně ještě je něco vzdáleného. OK. Máme je mít v úctě a respektovat jejich touhy a snažit se inspirovat, aby dělali duchovní pokrok. Nicméně o takových odaných nehovořím. Hovořím o odaných, kteří skutečně se cítí a vnímají, že a chtějí hlavně být součástí
tohoto hnutí. Tak pro ně šla Prabhupád, právě naplánoval celý family business. Celou kulturu, která se točí okolo kázání, jinými slovy rozdávání knih. A to je to, o čem jsem chtěl hovořit, nebo o co jsem se chtěl podělit, že jsem byl vzdělávaný a vychovávaný trošku jiným způsobem na začátku. Ale potom postupně člověk, nevím, jestli se to dá říct v mém případě, ale obecně se říká, že zraje, že prostě trošku dozrává ve svých názorech, ve svém hodnocení různých věcí a osob okolo sebe a tak dál. A navíc, že získává trošku víc poznání a tady to poznání už není jenom akademické poznání, ale že občas se stane, že i to poznání je nějak realizovaný nebo že si uvědomí, že to poznání není jenom něco laciného, teoretického, ale že to má přímý dopad na můj životní styl, na můj život. Takže těch pár uskutečnění, realizací, jakkoliv to můžeme nazvat, tak to je něco, co mi hodně moc pomohlo se posunout v tom vnímání a chápání tohoto sankirtanového hnutí. Jakožto celku, jakožto skutečně sankirtanové rodiny, a když do toho potom vstoupilo to poznání o family business, tak potom mě to začalo dávat opravdu úplný smysl, jak je úžasné a jak dokonale a geniálně Šrila Prabhupád tady tomu hnutí dal nejenom jakoby cíl jít zpátky ke Kršnovi, ale dal mu celou tu život, ten životní styl, tu kulturu, která je v rámci té rodiny. A v té rodině se očekává, že nejenom ty v tom aktivním věku, to znamená děti, ty dáme stranou a starý ty dáme taky stranou. A jsou tady jenom ty v tom produktivním věku. To znamená brahmacharis. Opět se vracím zpátky. A? Brahmacharis to jsou ten produktivní věk, který budou vydělávat na celou společnost. A? Když se potom dočítáme ve Šrímad Bhagavatamu, jak varnašrámská společnost funguje, tak někdy jsme šokovaní, když tam zjišťujeme, že brahmačáry nemá nic společného s nějakým udržováním celé společnosti a vyděláváním na společnost. Nicméně, nejenom brahmačáry, ale i sanyasis do velké míry v současné době udržují celý ISKCON. Prostě to tak je. A grástové nemají hal čas, protože mají spoustu povinností té poctivé práce. A tak prostě nemají čas na to udržovat tu společnost. Nicméně, ta kultura nám dává možnost, abychom pochopili to postavení v rámci nejenom jako společnosti, ale vnímat to jako rodinu, jako duchovní rodinu Šrily Prabhupády. A jestliže potom si uvědomíme, že to je jako rodina, tak přirozeně v rodině jsme učení, aby se rodina vzájemně podporovala. A právě v rámci tady té duchovní rodiny Šrily Prabhupády, tak pokud to někdo přijme a pochopí, alespoň do nějaké větší míry, tak pochopí, že tady ta sankirtanová kultura se týká každého z nás, že se netýká jenom některých, ale že se týká každého z nás. Ale to ještě neznamená, že musí všichni najednou jít na 8 hodin každý den ven. Ale každý, aby si uvědomil, že je součástí tady toho family businessu a proto, jestliže jsem součástí něčeho, tak přirozeně z toho mám prospěch. Dobře, jako podmíněná duše prostě nejdřív jdu ke prospěchu. A podmíněná duše chce nejdříve ten prospěch. OK, mám z toho prospěch. Jaký z toho mám prospěch? Jaký prospěch mám z toho, že jsem součástí sankirtanové rodiny? A to je moje prosba k vám, abychom teďka třeba vytvořili nějaký, jak bys to řekl, ne seznam, ale množství nějakých nápadů. Jaký prospěch z toho můžu mít? Podělte se s ostatníma. Duchovní. Dobře, duchovní prospěch. OK.
Je to správně, ale je to takové trošku obecné, ze široka do široka vyslovené. Mhm. Je řečeno, že kdo se věnuje kázání, tak je okamžitě Kršnou rozpoznám. Tak tohle to je hodně velká výhoda, nebo prospěch, který z toho může někdo získat. Je rozpoznán Kršnou, wow. Možná existuje někdo, kdo potom netouží. Protože je tak pokorný, že je pokornější než nejpokornější. Asi někdo možná takový, že já nevím, ale je možné, že někdo takový existuje. OK, takže rozpoznán Kršnou. Změkčuje se mojeho stvrdlý srdce, který mu stvrdl na základě jeho dlouholetého studia. Že mu změklo srdce? Změklo ti srdce. Změkčuje se mu. Změkčuje se mu srdce. Tak to potom bude ale dost dobrý měkota, ne? A měkotové v tomhletom světě, hele, co s tím uděláme? Jak to mám pochopit? Když si řekne měkota, tak to znamená mysl. Aha, ok, fajn, výborně, asi jsem to už pochopil. Děkuju. Srdce, tak to znamená, že nemá tvrdý srdce a je přirozeně laskavý. Výborně. Perfektní prospěch, který někdo může získat z toho být nápomocný v této sankirtanové rodině. Co dál? Jaký další prospěch může být? Pokora. To se ještě nosí? Ještě je to stále v módě? Já, že jsou různé módní vlivy, módní vlny různé. A já jsem si myslel, že v současné době jako tady ta vlna módní už, ta už je za náma a teďka, že tady je něco jiného. Jak se tomu říká, ostrý lokte a tak různě postavení a budoucnost naše, vybudovat si, že jo, postavení do budoucna a tak dál. OK, pokora, fajn, výborně, děkuju. Co dál? Tolerance. Tolerance. OK, to má hodně spolu společného. Mu také špravu? Většinou je to jako příležitost mít dost prasádám, jako a i za růzva. Ale ano, já s tím souhlasím, to je opravdu úžasný prospěch. Vemte si, když někdo není členem, nebo takhle, když se někdo nepovažuje za součást tohoto sankirtanového hnutí, co to znamená jinými slovy, že se nechce združovat s odanými. A když se nechce združovat s odanými, jaký je další, jak se to řekne, ta spojitost, nebude prasádám, společné prasádám, velké hostiny, sankirtanové festivalové hostiny. A? O ty se připravím, když se nechci zdržovat s odanými. Doma můžu uvařit trošičku, něco upatlat v kastrůlku, ale koho by to bavilo doma třeba najednou přijít a jít a uvařit třeba 6 chodů slaných, smažených i sladkých a koho by to napadlo? Ne, jakmile je někdo sám doma většinou, tak jenom prostě něco, aby hodil něco do pusy, aby zaplácnul žaludek a tím to končí celý jezení většinou. Možná jednou, dvakrát za měsíc, že ho napadne udělat si něco lepšího takzvaně, ale skutečnou hostinu, to pro osoby, které se nezdružují s odanými, to je pro ně neznámá, úplně velká neznámá. A když potom jim to vyprávíte, vysvětlíte, tak tomu nevěří, že nic takového může existovat. Obecně lidi kolikrát, když potkáme na ulici a třeba se ptají, jak žijeme a co děláme a jak ty naše festivaly vypadají a když potom dojdeme až k hostině a když jim vysvětlíte a vyprávíte, co všechno na ty hostině bylo, říkám, to není možný. To není možný, to já, jo, jednou jsem to viděl na nějaký svatbě, ale to bylo v televizi. To... Ano. Jak se říká, si ty hladovému nevěřím. Takže co dál? Naučí se počítat. Naučí se, ano. Naučí se počítat, přesně tak. Jo, to je ohromný prospěch. Potom ho jen tak nikdo nepodvede. Přijdete do... Normálně já jsem zažil lidi, několikrát jsem to zažil, že v obchodě lidi si nechali nakukat jakoukoliv cenu. Měli tam 2-3 položky a
A to nebylo ještě ty kasy, jako by, že to vyjíždělo. A normálně, že jim to spočítal prostě na ten Paragon, jim to spočítal, rychle to tam sečetl, prostě dal jim to člověku, ten vytáhnul peníze a odešel. No? A dvakrát jsem zažil, opravdu si nevymýšlí, že ten člověk se potom vrátil za nějakou dobu, ale opravdu za nějakou dobu, a zjistil, hele, ono to nesouhlasí. Já jsem si vzal doma kalkulačku a teďka jsem to spočítal a ono to nesouhlasí. Takže definitivně počítání je taky velký prospěch, který získáme. Takže jsem taky ještě jako jiný počítání než to běžný, jo? Protože třeba na tom Sankitanu tam se počítá, tak až jsou všichni úplně spokojení a nikdo nechápe, jak je to možný. Ale je to tak, třeba si sám někdy povedl, že nikdo nechce knížku, tak vám aspoň něco přispěl, dá vám stovku, vy jim dáte knížku a řeknou, to je tak zadarmo, a řeknete, jo, je tak zadarmo, ale jestli chcete, můžete klidně něco přispět. Třeba stovku a tak vám dvě stovky jim dáte další knížku a takhle jako to jiný počítání. Aha, já jsem nějak slyšel, že tady tomu se nazývá kalkulování. Ale jelikož je to zaměstnané ve službě Krišnovi, tak je to pozitivní kalkulování. Jinak... No, někdy ty lidi fakt propadnou ty iluzi. Oni ti chcou dát příspěvek a ty jim fakt chceš dát jako jen tu knížku, jen tak a oni už zapomenou, že ti něco dali a řekne si, to je jako jen tak, tak já vám za to musím ještě něco dát a jako nějak si nedopočítat, že už to vlastně... Jo, že už to dávno pokryté, ta knížka, že už pokryli svým příspěvkem. Určitě. A je to dobré taky umět počítat, protože skutečně oddaní jsou tak milosrdní často, speciálně při maratóně. No to mi povíde. Já si víš, na co narážím. Mají tak velké srdce. To srdce je větší, než jejich tělo často. A potom je to vidět, když se vrátí s prázdným vozíkem, ale Lakshmi Bek je takovej trošku přichlíplej takhle na boku. Chrámový prezident nebo pokladník prostě, když ho požádá, tak potom zjistí, že člověče, ty neumíš vůbec počítat. Rozdal tolik les, mi nahlásil knih a tolik les si přinesl, to přece nejde do sebe. Takže jo, je to taky dobrý, když umíme počítat, umíme si spočítat, co si můžeme dovolit. Kolik milosti, kolik náklonosti k podmíněným duším si můžeme dovolit. To je taky důležitý umět si vypočítat, že? Kolik náklonosti si můžeme dovolit. Pak to člověk už má v podvědomí, dostane 1000 korun navíc a pak ví, kolik může dát levněji a pak už to tam něco stopuje a ví, že teď už musím jako nechat za 200 korun. Přesně, úplně, že? Jo. Ale některé duše jsou tak extatické, že prostě ta záklopka tam nějak zaklapla. No anyway, tak prostě to je další velký prospěch, který získáváme ze Sankirtanu. To teoretické poznání, které máme, se tam hodně pěkně jako realizuje, mění na tu realizaci při tom Sankirtanu. Ano, najednou to zjistíme, jak to funguje v praxi. Spoustu věcí, to znamená, ať už vztahy, nebo poznání o třech kvalitách hmotné přírody. Dokud jsem nevšel na Sankirtan, tak jsem nechápal, co znamená třeba kvalita nevědomosti. A na Sankirtanu jsem to velice rychle pochopil. Za prvé u sebe. Co znamená, kolikrát mi oddání říkali, nebuď v tamasu. A jsem říkal, co v tamasu, když přece mám otevřený oči, ne? Nespím přece. Jo, a nohy se hejbou, ruce se hejbou, tak jaká nevědomost, prostě, když jsem přece normální živoucí bytost. Funguju, jednám, reaguju. Jak jsem reagoval, to je druhá věc, ale reagoval jsem prostě nějak, takže podle mě tam nebyla otázka tamasu, nevědomosti. A když jsem potom přišel na ulici, a tak některý lidi mi řekli prostě, nespěte, probuďte se. Nebo... A další různé hlášky, které jsem tam prostě potom slyšel, který jsem si uvědomil, najednou jsem si spojil, co jsem četl v Bhagavad Gitě, tři kvality hmotné přírody, potom 18. kapitola, kde je velice pěkně popsáno, jakým způsobem se vyznačují ty různé kvality ve vztahu k jezení, spaní, obraně a tak dál a tak dál. Najednou jsem zjistil, hej, asi opravdu možná. A?
mám něco společného s tou kvalitou nevědomí. Takže skutečně ano, na sankirtanu to je nejmocnější a také nejrychlejší. V jiných službách se můžeme pohybovat na hraně těch nižších kvalit a stále vypadat, že jsme ještě OK. A stále se to dá nějak zamaskovat. Jako třeba, já nevím, karmí slečny prostě, tak ráno stráví, nevím kolik, ale musí to být asi hodně dlouho, protože třeba moje manželka se maluje tak jednou, dvakrát za rok a to jsem vždycky nervózní, když na ní mám 4 hodiny čekat, že se musela namalovat. Nevím, co stihne za 4 hodiny, ale potom jsem se dozvěděl, že některé dámy stráví hodinu, dvě i více v koupelně, aby se připravili na odchod z domu. Aby vůbec byli ochotní vyjít ze dveří. Ne jít na nějaké molo, modní přehlídku a ukazovat se tam tisícům lidí prostě a všichni jsou zaměřený na ní. Ne. Jenom vyjít ze dveří. Kolikrát dokonce i s odpadkama. Kdyby měla být nějaká dáma s odpadkama, tak musí tu hodinu strávit, aby opravdu skutečně s těma odpadkama šla, aby dobře vypadala. Takže tohleto je prostě taky další jeden ze zajímavých bodů, který je dobrý pochopit, že ta realizace toho je tam velice mocná. Velice. Další? Něco? Mluvím o tom, jak brahmačáry udržují celou společnost, tak určitě tím jde i vydělávat na živobytí. Ano. Definitivně. Vidíš, tohle je dobrý bod. To znamená, když můžou brahmačáris udržovat ten ašram, tak proč by třeba nemohli i grhastové? Samozřejmě tam se potom dostáváme do toho bodu, že podle ačáriů je rozdávání knih brahmanická činnost. To znamená, rozdávat knihy dlouhodobě, skutečně dlouhodobě, může jenom někdo, kdo má brahmanické vlastnosti nebo sklony. Definitivně. Ale jinak je krátkodobě možné rozdávat knížky v jakékoliv nebo způsobem jakékoliv varny. Můžeš rozdávat knížky ve stylu kšátria. A? Jeden odaný, který asi po roce, po 2 letech nebo něco takového, skončil se sankirtanem, se mi svěřil, říkal, já už jsem dál nemohl. Já už jsem nemohl tolerovat, že neposlouchají moje rozkazy. On celý ty 2 roky rozdával kšátria nějakým stylem, prostě občas se mu to podařilo, většinou se mu to nepodařilo, ale vždycky nějaký počet knížek rozdal. Ale prostě, jelikož prostě ten brahmanický sklon tam chyběl, takže v jednu chvíli ta chuť do té služby prostě trošku vyprchala. Protože ta podmíněnost, ta kšátria podmíněnost, prostě se tam nedala už více uplatnit. Vajšia, o tom asi nemusím vůbec vysvětlovat. Money. Money is honey. Takže vajšiové, nebo oddaní, kteří mají víc jakoby vajša mentalitu, tak také můžou rozdávat knihy, ale zase je nebudou rozdávat dlouhodobě. Protože to uspokojení z toho takzvaného vytváření kapitálu, pokud nebudou zvyšovat, jak Šila Prabhupád říkal, každý týden double it, pokud by se jim to dařilo, takové mentalitě odaného, tak by zůstal na sankirtanu hodně dlouho. Protože ten profit se taky dubluje. A to by ho zajímalo. A jelikož většinou ten profit se nedubluje a často se snižuje, tak
ta chuť do této služby taky přestane, taky omrzí. A co se týče šudry, tak jako tahat celý den vozejk, nebo nosit velký komín knížek, jako to taky někoho baví, ale nemoc dlouho. Taky dneska jsem odtahal 5 tun knížek. A má dobrý pocit. A potom jsem si pokecal tady s jedním chlapíkem, nebo s jednou holkou jsme si pokecali docela dobrý. No to, jako jo, dobrý, pokecali jsme, fajn. Tak jako fajn, tady ta mentalita také, protože se najdou tací lidé na ulici, definitivně. Lidé, kteří budou jakoby naklonění naší mentalitě. To ne, že prostě všichni lidé jsou proti šudrům takzvaným, nebo někomu se šudra mentalitou, ne. Naopak, je tam spoustu lidí, kterým se bude líbit naše chování, naše jednání, které vykazuje určitou šudra mentalitu. Ale jelikož je nebudem potkávat neustále a navíc šudra mentalita znamená, že jsem věčně nespokojený a věčně musím být voděný za ručičku. To znamená mít neustále nad sebou někoho a nepostavit se na vlastní nohy a nemít vlastní motivaci, ale neustále mě někdo musí motivovat. To je také šudra mentalita. Šudra mentalita znamená, že neustále potřebuju zvenku tu inspiraci, tu motivaci potřebuju zvenku. Sám nejsem schopen tu motivaci získat zevnitř, to znamená vlastním zapříčiněním, úsilím, meditací, čistotou, obětováním a tak dál. Takže z tohletoho pohledu osoba se šudra mentalitou také může vykonávat sankirtan, ale zase velice omezenou rolu. Jenom někdo, kdo má skutečně brahmanskou mentalitu, tak může dlouhodobě rozdávat knihy. Jak je to dlouho, to se mě neptejte. Určitě očekávám takovou otázku. Co to znamená? Jestli se mám považovat za brahmanu, nebo za kšatriu, nebo za vajšu, nebo za šudru, protože tam jsou určitě oddělený. Brahmana 20 let, 15 let kšatria, 10 let... Ne, tady ty tabulky prostě v šástře nenajdete. Ale je to fakt, že opravdu jenom s brahmanskou mentalitou můžeme dlouhodobě rozdávat knihy. Nicméně, Šla Prabhupád neříkal, že všichni jsou automaticky... Samozřejmě, v šástře je řečeno, že ten, kdo obdrží dikšu, ten, kdo obdrží zasvěcení od pravého duchovního mistra, tak je automaticky bráhmanou. To je šástra. Nicméně, praxe v tomto sankirtanovém hnutí v ISKCONu vidíme, že naše brahmanství takzvané se vztahuje na regulovanou část našeho života. To znamená vaidhi sadhana bhakti. To jsou regulované činnosti, které nám jsou, řekl bych, až vnucené tím způsobem, že když chceš být odaný, tak je potřeba, abys tady to dělal. Je to vnucené, protože je to určitý něco za něco. Chceš být? Tak musíš. A? Je to tak. A to je vaidhi bhakti, sadhana vaidhi bhakti. To znamená regulovaná odaná služba. Takže do této míry my jsme všichni brahmani. Ráno odaný vstává na mangala árati, potom čentuje svoji džapu, potom uctívá božstva, diti greeting, potom je Srimad Bhagavatam přednáška a potom je opravdu striktně Krishna prasádam a potom co? Během toho dne. Potom se skutečně ta mentalita, ta povaha toho odaného skutečně projeví. Ale v rámci té regulované části naší odané služby jsme všichni brahmani. Protože všichni se zaměstnáváme nebo následujeme ten brahmanský proces, ten duchovní program. Ale potom během dne ty činnosti různé, tak ty už se můžou lišit. A podle toho se právě potom ten odaný klasifikuje nebo sám se zařazuje do určité kategorie mentality. Takže proto právě ne všichni. Ale, jak Šila Prabhupáda říkal, když je to náš family business,
tak všichni, ať už jsme kdokoliv, ať už jsme kšátria, brámana, vajša, šudra, cokoliv, tak všichni by se měli nějakým způsobem zaměstnat. Ty mladí by měli být neustále okolo sankirtanu, aby to viděli, aby se učili, aby nasákli tu atmosféru a připravili se na to, co je potom čeká, když budou aktivně vykonávat tu službu. A ty starší, kteří už nemůžou, tak ty by měli zase dále podporovat. Měli by podporovat, podělit se, řekněme, o nějaké svoje zkušenosti, pokud nějaké mají, podělit se o ně a podporovat ty mladší a snažit se jim ulehčit tu jejich službu, nenechat je takzvaně jít školou tvrdých kopanců, když to není nezbytně nutné. A každý, ať už je takzvaně vysoce aktivní nebo málo aktivní, tak by měl být nějakým přínosem pro tady tu sankirtanovou kulturu. Každý by měl nějakým způsobem podpořit rozdávání knih, ať už přímo nebo nepřímo. A to potom skutečně vytvoří tu rodinnou atmosféru, protože všichni se budou zajímat jenom o jednu věc, a to je rozdávání knih. A někdo může říct, a co třeba uctívání božstev? Ano, uctívání božstev je důležité, ale Šla Prabhupád nám neřekl a nikde to nenapsal, že uctívání božstev je family business. Uctívání božstev je důležité. A je důležité, aby se uctívali božstva krásným způsobem a aby se oddaní v tom zaměstnali. Ale nikde neříkal, že všichni musí uctívat božstva, že všichni se musí zaměstnat v uctívání božstev. Ale Prabhupád říkal, že všichni by se měli zaměstnat v rozdávání knih nebo nějakým způsobem v rozdávání knih. Jinými způsoby v rozdávání svatého jména. Takže to je jenom, jsem se chtěl podělit o nějaké myšlenky, které mě napadly, když jsem Kytá Pravu mě požádal a o čem jsem taky přemýšlel už nějakou dobu a tak jsem měl teďka alespoň možnost před sankirtanodanými, před odanými, který zasvětili své životy rozšiřování svatého jména skrze knihy, tak že jsem se mohl podělit alespoň tady o tu myšlenku. Jestli padla na úrodnou půdu, já budu jenom rád. Jestli s ní nesouhlasíte, není žádný problém. Jste duše, které mají svobodnou vůli něco přijmout, odmítnout, není žádný problém. Já jsem jenom rád, že jsem se mohl podělit o pár myšlenek, který mám ve své mysli. Já, ano? Je prostor na otázky ještě, nebo už ne? Už moc ne, teda jako časově, jestli chceme. To je dobře. Zasvětla. To je dobře, už jsme měli dávno skončit. Možná na krátký komentář, ale ne na otázky. Jo, jako to spíš krátká otázka než komentář. Na komentáře nejsme to teďka. Já mám otázku dlouhou a krátký komentář. Tak si vyber. Ale to už, Hare Krishna. Řekni krátký komentář. Velice pěkné přirovnání s tím rodinným biznesem. Tam je fascinující, nebo zajímavá ta analogie je v tom, že to pořád pokračuje dál a to je velice pro mě inspirující, že opravdu ty nový oddaní se to učí, že jo, a taky se stanou tím dědečkem jednou a zase tam mají ty nový děti a taková ještě další. Já jenom bych tě předušil jenom na krátku, na pár vteřin. Je ale důležité dát právě těm oddaným možnost, aby byli okolo toho sankirtanu. A to můžeme dát jedině tehdy, když všichni de facto si budeme vědomí důležitosti toho sankirtanu. Protože potom nemusí takzvaně, OK, někdo se připojí třeba v Lužcích, jo, a řekněme, že tam zrovna žádný sankirtan odaný nejsou, tak je musíme poslat na Nava Gokulu, aby byli okolo sankirtan odaných. Ale ne, jestliže odaný, ať už jsou na ulici nebo nejsou na ulici, jsou si vědomí důležitosti sankirtanu rozdávání knížek a mají touhu, aby se ty knížky rozdávaly a buď to sami to zkoušej nebo snažej se, nebo podporují jakýmkoliv způsobem, tak potom ten, kdo je okolo nich, tak taky právě bude ovlivněný tím sankirtanem a bude ho chtít dělat. Já si třeba vzpomínám, že když jsem byl v 90. roce, hnedka na začátku, tak mě poslali odaný do Švédska, do Govindy, abych tam takzvaně
se něco naučil, ale hlavně, abych finančně podpořil udržování farmy Kršnův dvůr. A tak jsem tam prostě jel a teďka tam ty odaný, který tam vařili, tenkrát Sunanda, tam byl jako hlavní kuchař a on byl původně na Sankirtanu. Mm-hmm. A de facto celou dobu, ne celou dobu, ale velice často během toho vaření tak mi vyprávěl o Sankirtanu. Vyprávěl mi, jaký to je. Já jsem tenkrát nevěděl, co vlastně Sankirtan je. Byl jsem jednou, dvakrát, třikrát na ulici a to bylo, jako jsem nevěděl, o co se jedná. A tam jsem najednou, aha, Sankirtan. A potom mi říkal, hele, a když skutečný Sankirtan odaný přijedou, tak jestli chceš skutečně se něco dozvědět, tak jim jdi pomoct. Pomoc jim uklidit ten ven, pomoc jim nabalit knížky, nějak se okolo nich motej, protože z toho opravdu pochopíš, jak je to důležitý. A tak jsem to dělal. Potom buďáč, normálně jsem říkal, a víkend, tak pohoda. Budu mít leháro. Ha? Ale ne, oni přijeli a já jsem si vzal ten čas a šel jsem jim pomoct. A když jsem potom po 3 měsících odjížděl, tak jsem se vrátil zpátky, protože já předtím ještě, než jsem odjížděl, tak když jsem jakoby začínal mezi odanýma, tak moje přesvědčení bylo, že budu kuchař. Já měl utkvělou představu, že moje kariéra hnutí Hare Krishna bude kuchyně, bude kuchař, já budu vařit a vařit a vařit, to mě baví. A ono mě bavilo vaření. A? Takže jsem říkal, budu kuchař. A po 3 měsících v té Govindě jsem se vrátil a vedoucí farmy Kršnova dvora, Turia Prabhu, nám za mnou přišel a říkal, tak, a teďka otevřeme Govindu, teďka otevřeme restauraci a ty tam budeš vařit. A říkal, sorry, já jdu na Sankirtan. S takovým velkým úsměvem za mnou přišel. Říkal, konečně jsi se vrátil, teďka můžeme otevřít restauraci a budeš tam vařit. Říkal, sorry, já jdu na Sankirtan. Ale musel to přijmout. Takže to je, ale to jsem chtěl říct jenom jako příklad toho, jak je důležitá společnost, jak je důležitý sdružování. Že opravdu, že to nemusí být jenom ty, kteří jsou přímo na té ulici, ale kdokoliv sodaný, kdo má to sankirtanové vědomí, kdo má vědomí důležitosti rozdávání knih, tak může nakazit toho nově příchozího. Proto jsme měli jednu takovou hlášku. Jíst knihy, spát knihy, chodit knihy, mluvit knihy, a tím způsobem jsi zaměstnaný v Sankirtanu. Ale já jsem tě, promiň, já jsem tě přerušil. To bylo hodnocené přerušení. Okay. Tak. Já vám moc děkuju za trpělivost, za pozornost. A já předám slovo teďka tady odaným, který skutečně budou oslavovat Sankirtan odaný a odaný, který se zaměstnali v rozdávání knížek oslavováním a také i odměnou, protože někdy jsem dokonce slyšel taky takové nezralé hlášky, že my se snažíme o čistou odanou službu, proč nějaký dárky, proč nějaký poděkování, proč bych měl děkovat někomu, když přece my se tady učíme čistý odaný službě. Proč dárky prostě, to jenom podporujeme tu plodonosnou mentalitu. Ale ne, Krishna taky děkuje, Krishna je tak vděčný svým odaným. Krishna nosí dárky svým odaným a dává svým odaným dárky. A z toho vlastně získává ještě větší blaženost, než kdyby dostával sám dárky. Proto právě je třeba standard ve vedské kultuře je, že když někdo má narozeniny, tak ne, že si sedne a noste dárky. Já mám dneska narozky. A? Tak kolik pak bude dárečků zase tady ty narozky? 25 let, OK, fajn. To je takový kulatý, to by mohli teďka přenést docela dost nějakých dárků. Ale ne, co řekla matka Jašoda Krišnovi? Krišno, vrať se zpátky, musíš se vykoupat, dneska máš narozeniny, musíš rozdávat dárky.
Krišna přišel a rozdával dárky. Tisíce, statisíce kráv, drahokamy, diamanty, drahé látky. Všechno Krišna rozdával. Musíš rozdávat dárky. Takže Krišna rozdával dárky. Ne, že čekal, až ho všichni přinesou a potom si k tomu sedne, zavře se ve své místnosti a tak to musím spočítat, tak kolik jsem toho dostal. Anyway, to jenom. Hare Krishna.